našimi americkými přáteli, kteří tento týden se věnují našim dětem v rámci amerického týdne v podstatě. A rád bych vám představil pana doktora Daniela Greena, který si pro vás připravil, myslím si, velmi zajímavé téma v dnešní době, a to je tedy výchova teenagerů v dnešním digitálním světě. Téma, které rezonuje v podstatě touto společností a s příchodem umělé inteligence a dalších možností dnešní doby, si myslím, že všichni řešíte to samé, jak ty děti odtrhnout do těchto zařízení a v podstatě jim zajistit nějaký rozumný vývoj jejich života. Takže já předávám slovo panu doktorovi. Mám tady Lenku Barešovou, která vám bude překládat, takže všichni budete rozumět určitě všemu a já vám přeji hezký zážitek a bohatou diskuzi. Thank you. Good evening. My name is Dr. Dan Green, and I am a psychologist. Jmenuji se doktor Green a jsem psycholog. I teach at a university and a seminary. Učím na univerzitě a na semináři. And I direct a mental health clinic. A jsem ředitelem kliniky mentálního zdraví. We have 27 staff members at the clinic. V té klinice nás je 27 zaměstnanců. And many either work with teenagers or the parents of teenagers. A spousta z nás pracují s teenagery nebo s jejich rodiči. And this topic is of great importance to us. A tohle téma je pro nás velmi důležité. We have seen changes in the last 10 years that we did not expect. V posledních 10 letech se odehrály změny, které jsme neočekávali. Teenagers have a different life than they did 10 years ago. Teenageři mají odlišný život, než tomu bylo před 10 lety. And tonight we want to look at some of the reasons for this. A chtěli bychom se podívat na nějaké důvody, proč tomu tak je. And then I have some suggestions and I hope encouragement for you in this. A potom mám pro vás nějaké návrhy a doufám, že i povzbuzení. Let me begin our time with a quote from a very well-known author. Pojďme začít citátem jednoho známého autora. First, I will read the whole thing in English. The children now love luxury. They have bad manners, contempt for authority. They show disrespect for elders and love chatter in place of exercise. Children are now tyrants, not the servants of the household. They no longer rise when the elders enter the room. They contradict their parents, chatter before company, gobble up dainties at the table, cross their legs, and tyrannize their teachers. Já se pokusím přeložit. Děti dneska milují luxus. Jsou špatně vychované, pohrdají autoritou, nemají respekt ke starším a radši žvaní, než aby cvičili. Děti jsou tyrani a nejsou pomocí v domácnosti. Už si nestoupnou, když starší člověk vstoupí do místnosti. Nesouhlasí s rodiči, žvaní, když máte společnost, hltají, když dostanou něco dobrého k jídlu, překříží nohy a tyranují svoje učitele. Some of you may recognize this quote. Možná tenhle citát znáte. It is from Socrates, 2,500 years ago. Autorem je Sokrates a napsal to 400 let před Kristem. Parents have always had many questions about teenagers. Rodiče vždycky měli nějaké pochybnosti ohledně teenagerů. And over the centuries have wondered how can we help them grow. A po staletí přemýšleli nad tím, jak je vychovat. Well, as we look at this topic tonight, jak budeme nad tímhle tématem přemýšlet, I think it will be very helpful for us to recognize the deep human needs that all people have. Myslím, že je důležité uvědomit si, jaké hluboké lidské potřeby všichni lidé mají.
One of our most deepest needs is to know others and be known by them. Jedna naše hluboká potřeba je poznat ostatní a být poznán ostatními. We need to have the experience that some people understand what it is like to be me. Potřebujeme zažít ten pocit, že někdo rozumí tomu, jaké to je být mnou. And we need to know some others, learn what it is like to be them. A taky musíme přemýšlet o tom, jaké je to pro ostatní, jaké je to být jimi. A second and related deep need that all people have Druhá podobná potřeba, kterou mají všichni lidé, to love and be loved. milovat a být milován. All people need to love others. Všichni lidé potřebují někoho milovat. We need people to invest in, to seek good for. Potřebujeme do někoho investovat, mít někoho, pro koho chceme něco dobrého. And in a similar way, all people need to receive love. A stejně tak lidé potřebují přijímat lásku. To have the experience of others investing and seeking good for them. Mít zkušenost, že někdo investuje do nich a do toho, aby se měli dobře. And the third need that people have A třetí potřeba, kterou lidé mají, is we all need to connect. všichni potřebujeme spojení. A sense of belonging. Pocit touhy. A sense of attachment. Pocit blízkosti. That when I am with you, I feel comforted. Když jsem s vámi, že se cítím dobře. The psychological sciences and the medical sciences affirm that these are our deepest needs. Psychologie i lékaři se shodují na tom, že tohle jsou naše nejhlubší potřeby. People will go without almost everything in order to have these needs met. Všechno ostatní dokážou lidé obětovat, aby tyhle potřeby naplnili. So as we think about the teenagers in our lives, Takže když přemýšlíme o teenagerech kolem nás, it will help us understand them as we realize they are trying to know others and be known by them. pomůže nám je pochopit, když budeme vědět, že oni potřebují být poznáni a poznat ostatní. They are trying to show love towards others and they're trying to receive love. Snaží se ukázat ostatním lásku a přijímat lásku. They want to belong, to connect, to attach. Chtějí někam patřit a být s někým ve spojení. We organize our lives around meeting these needs. Naše životy přizpůsobujeme tomu, aby jsme tyhle potřeby naplnili. Now, teenagers have one more need that complicates this. Teenageři mají ještě jednu potřebu, která to trochu zkomplikuje. Teenagers need to be different than their parents. Teenageři potřebují být odlišní od svých rodičů. When children, I see some heads nodding. Yes. Vidím, že s tím souhlasíte. When children are little, they want to be like their parents. Když jsou děti malé, tak chtějí být jako jejich rodiče. They imitate what a parent does. Opakují to, co dělají rodiče. They even may put on parents' clothes and pretend that they're the parent. Dokonce si oblečou vaše oblečení a budou předstírat, že jsou rodiče. So for the first 10, 12 years, they are learning how to be a person by being like their parent. Takže prvních 10 až 12 let se učí být lidmi tím, že se snaží být jako jejich rodiče.
And then something happens. A pak se něco stane. All of a sudden, they want to be the opposite of their parent. Najednou chtějí být přesný opak svého rodiče. If the parent says this, they say no, that. Když něco rodič řekne, oni řeknou ne, přesně naopak. It doesn't matter what the subject is. Vůbec nezáleží na tom, o čem zrovna se bavíte. I saw this illustrated by a story a good friend told me many years ago. Ukážu vám to na příběhu, který mi jednou vyprávěl můj kamarád. His son was 14 years old. Jeho synovi bylo 14 let. And he found that he was very angry at his son. A moc se na svého syna zlobil. And he heard himself say, no, you cannot get your hair cut twice this month. A on mu říkal, ne, nemůžeš jít k holiči 2krát za měsíc. When he and I were teenagers, we wore our hair long. Když my jsme byli teenageři, tak jsme měli dlouhé vlasy. And our parents wore their hair very short. A rodiče měli vlasy krátké. And we would fight with our parents to let us have long hair. A přemlouvali jsme rodiče, aby nás nechali mít dlouhé vlasy. And now the next generation is fighting to have short hair. A další generace bojuje za to, aby mohli mít krátké vlasy. So when we think about the challenges for teenagers, they need to know and be known. Takže když přemýšlíme o těch výzvách, kterým čelí teenageři, poznat, být poznán, Love and be loved. milovat, být milován, They need to connect. spojení, And they need to be different than their třeba parents. být jiný. These are age-old needs that human beings everywhere have. Tohle jsou velmi staré potřeby, které lidé mají. One of the problems that many parent-teen relationships have is the parents want to be like the teenagers. Jeden z problémů, se kterými se setkáváme, je, že rodič chce být jako teenager. At the clinic, we have stories where the moms want to wear the teenage girls' clothing. Někdy se na klinice setkáváme s tím, že maminky se chtějí oblékat jako jejich 12leté dcery. Or the teenage girl changes her hairstyle and the mom changes it to be the same. Nebo děvče se nechá ostříhat a maminka si udělá úplně stejný účes. Or the father wants to play the sports with his son and the friends when the son does not want his father playing with him. A nebo tatínek chce se svým synem a jeho přáteli hrát nějakou hru, ale ten syn nechce, aby ten tatínek byl součástí. And then there's much conflict. A pak dochází ke konfliktům. And the teen has to try harder to be different. A ten 12letý člověk se musí ještě o to víc snažit, aby se odlišil. But something is missed in all of this. Ale něco jim nedochází. The teenager wants the parent to know them. Ten teenager chce, aby ho ten rodič znal. The teenager wants to know the parent. A chce znát toho rodiče. The teenager loves the parent and wants the parent to love them. Teenager miluje své rodiče a chce, aby ho milovali. The teenager does want to have a relationship with the parent. Teenager chce mít vztah se svým rodičem. But in that relationship, the teenager wants the parent to recognize that they are different than the parent. Ale zároveň chce ten teenager, aby ten rodič pochopil, že ten teenager se odlišuje. This has been challenging for thousands of years. Tohle bylo výzvou po tisíce let. And now it has gotten more complicated. A teď se to ještě komplikuje. The digital age has changed how we develop into human beings. Digitální technologie trochu mění to, jak se vyvíjíme jako lidské bytosti. Our needs have not changed. Naše potřeby se nezměnily. But what is available to meet our needs has changed. Ale co máme k dispozici, aby jsme naplnili svoje potřeby, se změnilo. Let me give you many examples. Pojďme se podívat na nějaké příklady.
Social media has changed how we relate to others. Sociální sítě změnily ten způsob, jakým budujeme vztahy. When we were teenagers, we would spend time face to face with our friends. Když my jsme byli teenageři, tak jsme strávili s kamarády spousta času face to face, rozumíme, že? We would be physically present with them. Byli jsme spolu fyzicky přítomní. And then we would go home and they would go home. Pak jsme my šli domů a oni šli domů. And we would have privacy. A měli jsme soukromí. Sometime together, sometimes alone. Někdy spolu, někdy každý sám. With social media, there's never alone time. V době sociálních sítí nikdy nejste sami. There's always that possibility that on Instagram or TikTok or Facebook or a text, an SMS, they're always available somehow. Všechny ty sociální sítě jsou stále dostupné. Our brains seek change or novelty. Náš mozek vyhledává změnu a něco nového. We are designed to turn our attention to something new. Jsme stvořeni tak, aby jsme vyhledávali něco nového. And social media has the offering of something new every moment. A ty sociální sítě nám pořád nabízejí něco nového. What is it that we see on social media? Co na těch sociálních sítích vidíme? We often see idealized stories the other is telling. Často vidíme idealizované příběhy druhých lidí. So on social media, it is very different than being person to person together physically. Takže na těch sociálních sítích vidíme něco jiného, než co bychom viděli, kdyby jsme byli spolu fyzicky. When I am physically with someone, they see the good, the bad, and the ugly. Když jsem s někým fyzicky, tak vidí to dobré, to špatné i to ošklivé. On social media, we only see what the other person wants to share with us. Na sociálních sítích vidíme jenom to, co ten člověk s námi chce sdílet. We see the idealized, the perfect. Vidíme to idealizovaně, vidíme tam dokonalost. And one of the consequences of that is it invites comparisons. A jeden z důsledků je, že to povzbuzuje srovnávání. Teenagers have a lot of insecurities. Teenageři jsou hodně nejistí. And actually, so do adults. Vlastně to platí i o dospělých. But for teenagers, everything is new to them and they often feel very insecure. Ale pro teenagera je všechno nové a často se může cítit nejistý. Trying to meet the need for connection, trying to meet the need for love, to be known, they reach out to others. Aby naplnili ty potřeby spojení, lásky a poznání, tak přichází za ostatními lidmi. But what is shown on social media is not a real person. Ale to, s čím se setkají na sociální síti, není skutečný člověk. It's an idealized image of the person they want to be. Je to idealizovaný obrázek člověka, kterým se chtějí stát. And so teens then compare what is my life compared to what they're showing me on social media. Takže ty teenageři srovnávají svůj život s životem, který vidí na sociálních sítích. This has manifested itself in high rates of depression and anxiety in teenagers. Důsledek toho je velký počet depresí a úzkostí mezi teenagery. There's two very important times in history that this changed. A jsou dvě události, které tohle změnily. In 2008, we saw a very rapid increase in teenage depression and anxiety. V roce 2008 jsme viděli velký nárůst úzkostí a depresí u mladých lidí. And this happened right after teenagers, or right after our cultures, had the smartphone. A to bylo vlastně to období, kdy lidé častěji začali mít chytré telefony.
And then in 2012, it exploded very high. A 2012 se ta křivka šla strmě nahoru. In 2012, Facebook had the feature of like. A v roce 2012 bylo na Facebooku zavedeno to tlačítko like. And then Twitter had the option of retweet. A potom Twitter přišel s tím, s tou možností retweetovat. So teenagers would put out their story. Takže teenageři dávali ty svoje příběhy na sítě. And then continually check back how many people like it. A potom si kontrolovali, kolik dostali lajků. Unlike previous generations where we were face to face with one another, oproti těm předchozím generacím, kdy jsme byli spolu tváří v tvář, the teenagers developing a sense of who they are focused on how many likes they're getting. Ty teenageři budovali to povědomí o tom, kým jsou, podle toho, kolik dostávali lajků. There's no way to test in the virtual world what it means when someone likes. Je těžké si ověřit, co to vlastně znamená v tom digitálním světě, když někdo klikne na to tlačítko like. Whereas when people are face to face with each other, they talk, they see body language, they see the face. Ale když byli lidé spolu, tak viděli, jako když spolu mluvili, viděli i tu neverbální komunikaci. Most of the information we use to understand relationships, face and body language. Nejvíc, co se vlastně dozvídáme v komunikaci, je z výrazu tváře a vlastně gest nebo pohybu těla. So these teenagers are trying to understand where they fit in with almost no information from other people. Takže ty teenageři se snaží najít svoje místo ve světě, ale nemají od ostatních lidí skoro žádné informace, na jejich základě by na to přišli. They're trying to understand how they fit in with friends and peers only using their imagination. Takže vlastně to, kam patří mezi svými přáteli a vrstevníky, tak z velké části je tvořeno v jejich představách. And if I'm insecure, which every teenager is, a pokud jsem nejistý, jako je každý teenager, my imagination very likely is going to be negative. Moje představivost asi bude dost negativní. And there will be no information in my relating with others to help correct that. A nemám žádné další informace od ostatních lidí, které by mě opravily. Now, in the past, this pressure to fit in, to belong, would be just with the other teenagers in my community. Dřív ta snaha zapadnout by byla jenom mezi těmi lidmi z mojí komunity. I probably had 5 good friends and 20 other friends, something like that when I was a teenager. Možná, když jsem byl teenager, tak jsem měl třeba 5 dobrých přátel a 20 dalších přátel. I was talking to a young woman recently who told me she had 12,000 friends. Nedávno jsem mluvil s mladou ženou, která mi řekla, že má 12 000 přátel. And she was at the clinic because she is so lonely. A byla na klinice, protože se cítila velmi osamělá. We don't get to know each other on social media. Na sociálních sítích se nepoznáme. None of these needs are met on social media. Žádná z těchto našich potřeb není naplněna na sociálních sítích. There's such a pressure to fit in. Je tam velký tlak zapadnout. But now instead of fitting in with just a few friends that live nearby, ale nesnažíme se už zapadnout jenom mezi těch pár přátel, kteří bydlí blízko. the teenagers trying to fit in with the whole world. Teenageři se snaží zapadnout do všech lidí na světě. I have a niece who told me when she was a teenager, her best friend was in India. Moje neteř mi říkala, že její nejlepší kamarád byl v Indii. They never had seen each other, Nikdy se neviděli, but they were best friends. ale byli to nejlepší přátelé. That way of relating does not meet our needs.
takové vztahy nenaplní naše potřeby. And as the teen focuses more on the social media, they have even less availability for face-to-face. A jak ti mladí lidé tráví tolik času na sociálních sítích, tak ještě o to méně času mají na to budovat skutečné vztahy. So a consequence that develops out of this is cyberbullying. A jedním z důsledků je kyberšikana. Bullying when one person treats the other in a very cruel way. O šikaně mluvíme, když jeden člověk se k někomu jinému chová velmi krutě. When we are face to face with one another, there's some inhibition in how cruel most people will be. Když jsme spolu fyzicky, tak někdy můžeme zjistit, jak někteří lidé jsou krutí. But when we're only in the virtual world and social media, those restrictions are gone. Ale když jsme jenom v tom digitálním světě, tak všechny hranice padají. As I insult someone in face to face, I see their body, I see their face, I hear their crying. Když někoho urazím ve skutečném světě, tak vidím, jak se tváří, nebo vidím, že brečí. If I bully someone virtually, it's all in my imagination. Když je to šikana virtuální, tak je to všechno jenom v mé hlavě, v mé představivosti. The other is not even a real person to me. They're just something that I am saying horrible things about. Ti ostatní lidé pro mě vlastně nejsou lidmi. Můžou to být jenom něco, čemu říkám ošklivé věci. For the teen who is experiencing cyberbullying, there is now nowhere that's safe. Pro člověka, který zažívá kyberšikanu, není žádné bezpečné místo. For a while when I was a little boy, there was a bully that would treat me badly as I walked home from school. A když jsem byl dítě, tak byl jeden člověk, který mě šikanoval, když jsem se vracel ze školy domů. So I walked home a different way and I solved the problem. A tak jsem začal chodit domů jinou cestou a tím jsem ten problém vyřešil. But with cyberbullying, there's no way to get away. Ale s kyberšikanou neutečete. In their experience, they're always under attack. Podle jejich zkušeností jsou neustále pod tlakem. Tragically, many teenagers have committed suicide as the only way to escape cyberbullying. Bohužel dokonce někteří lidé spáchali sebevraždu, protože to byla jediná cesta, jak ukončit to utrpení. Now, the things I'm telling you right now, there are things that we're very concerned about. Ty věci, co vám říkám, mi dělají starosti. But we know that they also have some positive values. Ale chtěl bych říct i něco pozitivního. And we'll talk a little bit more about that later. O tom budu mluvit později. But one area of the digital world that has positive and negative are video games. Jedna část virtuálního světa, která má pozitivní i negativní stránku, jsou počítačové hry. Today, while I was here at the school, I saw students between classes gather together while one was playing a video game. Když jsem byl dneska ve škole, tak o přestávkách jsem občas viděl takovou skupinku studentů shromážděných kolem někoho, kdo hrál nějakou hru na mobilu. They were talking to each other and laughing together. Mluvili spolu, smáli se. And that can be very healthy. To může být zdravé. I also saw some students who were like this. Taky jsem viděl studenty, kteří se krčili někde v rohu. All by themselves, no interaction with anybody else. Úplně sami a neměli žádný kontakt s ostatními. So on the positive, video games can teach problem solving. Pozitivní stránkou videoher může být, že nám pomáhá řešit problémy. Perseverance to work towards a goal. Učí nás vytrvalosti, když chceme něčeho dosáhnout. Teamwork. Týmové práci. But in isolation, they result in social withdrawal.
ale důsledkem může být taky izolace a oddělení se od společnosti. And for some, even addictive patterns develop, A někdy se vyvíjí i závislost, where they feel very anxious if they are not playing a video game. kdy ten člověk pociťuje úzkost, když nehraje počítačové hry. Many studies have looked at violence in video games. Hodně studií také zkoumalo videohry nebo hry, ve kterých je nějaké násilí. And some of the most violent games are some of the most popular. Některé ty násilné hry jsou velmi oblíbené. The research is inconclusive. Ten výzkum nemá jednoznačné výsledky. It appears for most people, violence in video games desensitizes us to other people being treated badly. Podle těch výzkumů pro některé lidi můžou ty videohry, ve které je násilí, způsobovat, že jsme méně citliví na to, když vidíme, že někomu se ubližuje. Most teenagers can tell the difference between the virtual imaginary world and the real world. Většina teenagerů dokáže dobře oddělit ten virtuální svět videoher od skutečného světa. However, between maybe 10% and 35% of teenagers have a hard time telling that difference. Ale možná 10 až 30% teenagerů má někdy problém s tím to oddělit. And so for some teenagers, the violence in a video game increases their tendency towards violence. Takže u některých teenagerů můžou ty videohry, kde je násilí, způsobovat, že i oni sami se stávají nebo páchají nějaké násilí. And in the last 5 years, many video game designers intentionally build the game to be addictive. A v poslední době dokonce někteří tvůrci her se snaží vytvořit ty hry tak, aby vytvářely závislost. And we say something is addictive when a person uses it trying to calm or comfort themselves, but they lose control over their use of it. Když o závislosti mluvíme tehdy, když to ten člověk používá, aby sám sebe potěšil a sám ztrácí kontrolu nad tím časem, který toho stráví. So there are many positive things about video games and also some dangerous things. Takže s počítačovými hrami můžou být i nějaká pozitiva, ale jsou tam i nějaká nebezpečí. Another feature in the digital world is pornography. Další věc, se kterou se setkáváme v digitálním světě, je pornografie. When I was a teenager, pornography was very hard to find. Když já jsem byl teenager, tak dostat se k pornografii bylo velmi těžké. Today, anyone with one of these has it available all the time. A v dnešní době každý, kdo má chytrý telefon, může mít přístup. The consequences of early exposure to pornography are change in expectations. Ty důsledky toho, když člověk velmi brzy se setká s pornografií, jsou v tom, že má potom nereálná očekávání. The psychological research in this area shows that those who have watched pornography in the early teen years are much more likely to be aggressive with potential sexual partners and to have very unrealistic expectations about a sexual relationship. Podle výzkumů lidé, kteří se s pornografií setkali už jako mladší teenageři, tak u nich pak častěji dochází k tomu, že můžou být násilničtí nebo můžou mít velmi nereálná očekávání na své partnery. For about a third of the teenagers, they find they are in an addictive pattern once they start viewing pornography. A zhruba pro třetinu teenagerů se z toho může stát závislost. It activates the reward system in the brain and they keep going back for more and more, including more intense images. Aktivuje to v mozku centrum, které pociťujeme, když získáváme odměnu a ten člověk se potom vrací
aby dostal víc anebo extrémnější obsah. I don't know the data for this country, but in the United States, the average age of first view of pornography is now 11. Nevím, jak je to v Česku, ale v USA většinou ten věk, kdy se člověk poprvé setká s pornografií, je 11 let. Very often, while the child is searching on the internet for something else, they come across a pornographic site. Obvykle, když to dítě hledá na internetu něco jiného, tak na to narazí. And this is done intentionally by the people who have the pornographic sites. A je to záměr těch lidí, kteří vytváří ty pornografické stránky. For example, Disney.com is a children's site. Disney.com je stránka pro děti. Disney.org is a pornography site. Ale Disney.org je stránka pornografická. And so, depending on the filters on the computer, takže podle toho, jak máte nastavené filtry na počítači, a child that searches for Disney pokud to dítě vyhledává Disney, may very well find a pornography site. tak může snadno narazit na pornografii. This is very different than when we were growing up. This was not available then. Tohle se změnilo od té doby, co my jsme vyrůstali. So the teen has many challenges developing their identity. Takže teenageři se setkávají s různými těžkostmi, aby vytvořili nebo zjistili, kým jsou. I need to be known and to know others. Potřebuji znát a být poznán. I need to love and be loved. Potřebuji milovat a být milován. I need to connect. Potřebuji spojení. I need to be different than my parents. Potřebuji se lišit od svých rodičů. And most of the feedback that I'm getting in this digital world is somebody I could never be. A ta zpětná vazba, kterou mi dává ten virtuální svět, je, že mám být někým, kým nikdy nebudu. I'm trying to be someone who will get likes on Facebook. A snažím se být někým, kdo bude sbírat lajky na Facebooku. I'm trying to get someone who will follow my website. Snažím se získat followery. So we see teens trying to create an identity that will be liked in the virtual world. Takže ti teenageři se snaží vytvořit identitu, která bude obdivovaná v digitálním světě. In the last 10 years, we've seen a very significant change from teenagers who have an internal sense of who they are to now describing they define themselves externally by how they believe others see them. Dřív se teenageři popisovali spíš, jak oni sami sebe vnímají, teďka spíš popisují to, jak je vnímají ostatní. And defining themselves by how I believe people I don't know see me is very, very shaky. Ale hledat svoji hodnotu v tom, jak mě vnímají ostatní lidé, které ani neznám, je velmi ošemetné. So we see emotional instability far more than we did 10 years ago. Takže vidíme emoční nestabilitu mnohem víc než před několika lety. Higher highs, lower lows. Vyšší vrcholy a nižší propady. Trying to be different, the teens often now go to more extreme definitions of themselves. Když teenageři přemýšlejí o tom, jak být odlišní, tak v dnešní době přichází s extrémnějšími nápady. We've seen huge changes in 2 areas of life. Vidíme obrovské změny ve 2 oblastech života. Many teens looking to define themselves as different by gender identity. Někteří se chtějí odlišovat svojí genderovou identitou. And many teens trying to be different by defining themselves in political extremism. A někteří se snaží odlišit tím, že inklinují k extrémním politickým stranám.
I need to be different than my parents, and I become far more extreme. Potřebuji být odlišný od svých rodičů a půjdu do extrému. Now, as they're trying on these new identities in the virtual world, they're losing sense of who they are inside. A jak hledají tu svoji identitu někde venku, tak ztrácí přehled o tom, kým jsou vlastně uvnitř. Being externally dependent, they feel as if they are nothing themselves. A když jsou závislí na tom venkovním přijetí, tak se můžou uvnitř cítit, že nejsou nikým. The mental health impacts of this are extreme. A dopady na mentální zdraví jsou obrovské. We have seen huge increases in depression, anxiety, and sleep disturbances. Vidíme obrovský nárůst úzkostí, depresí a poruch spánku. The constant comparing has led to greater body dysmorphia or hating one's own body. To neustálé porovnávání vede k tomu, že člověk není spokojený s tím, jak vypadá. We have an all-time low of teenagers saying, I have a best friend, or somebody knows me as a real person. Teď ty čísla, když ty teenageři popisují, že mají nejlepšího přítele, tak je to méně a méně lidí, kteří tohle dokážou říct. Sleep is disturbed in several ways. Poruchy spánku můžou být různé. As people are more anxious, they sleep less. Když lidé bojují s úzkostí, tak hůře spí. But this is always available. Ale tohle je vždycky po ruce. And many teens are checking all through the night to see if they're getting any feedback that lets them know that they're liked. A mnoho teenagerů dokáže kontrolovat, kolik mají lajků a jestli mají nějakou zpětnou vazbu na telefonu několikrát za noc. So imagine how that influences their school performance. Zamysleme se nad tím, jaké to má asi dopady na jejich výsledky ve škole. The data that I'm familiar with is from the United States. Povím vám o jednom otci, kterého znám z USA. But I imagine it's very similar here. Ale myslím si, že tady to bude podobné. We're seeing test scores going down. Test scores are decreasing. Výsledky v testech se zhoršují. Fewer students are showing competency in their subjects. Méně studentů má to sebevědomí, že jim to jde v těch předmětech. And more students are missing school than used to happen. A víc žáků nechodí do školy. We also are seeing an increase in self-harm behavior. Taky vidíme nárůst sebepoškozování. Cutting, burning, Řezání nebo pálení, starving oneself, nebo hladovění, and even suicide. dokonce sebevraždy. One form of anxiety that sometimes even becomes a joke is abbreviated in English as FOMO. A jedna z těch úzkostí se v angličtině označuje zkratkou FOMO. FOMO, fear of missing out. A ta věta je vlastně strach z toho, že nebudu součástí něčeho. Teens start to think of themselves as what I don't have, what I don't get to do. Teenageři přemýšlí o tom, co nemají nebo co nedělali. Rather than what I do get to do, who I really am. Místo toho, aby přemýšleli nad tím, co potřebují udělat a kým jsou. And then we have the issue of privacy and safety online. A pak se můžeme podívat na bezpečnost a soukromí na internetu. Teens share way too much information online. Teenageři toho sdílí na internetu až příliš. In their young minds, they don't realize that what they're putting out there is going to stay out there. A někdy si neuvědomují, že to, co jednou dají online, už tam bude navždycky.
When we are face to face with another person, our body signals help us know when it's too much information. A když jsme spolu tváří v tvář, tak ten jazyk těla nám dá vědět, když už těch informací je příliš. The face-to-face interactions help us regulate how much we share. Kontakt tváří v tvář nám pomáhá trošku omezit, kolik toho sdílíme. Online, there is no feedback like that. Online nemáme tu zpětnou vazbu. So teens can share way more information than would be good for them to share. Takže teenageři můžou sdílet mnohem víc, než by pro ně bylo dobré. It can hurt their reputation in their local school or community. Může to poškodit jejich reputaci ve škole nebo tam, kde žijí. Sometimes it even interferes with them getting a job after they finish university or other training. Dokonce jim to může znemožnit třeba získat práci nebo se dostat na nějakou školu. And it's also very difficult to identify, well, where did this information come from? A někdy je těžké rozpoznat, odkud ty informace přichází. So one form of cyberbullying is some teens will put out lies about another teen, as if the other teen wrote it themselves. Takže jeden ze způsobů kyberšikany je, že ten, kdo šikanuje, něco postuje a vydává to, že to vlastně ten člověk, kterého šikanuje, napsal sám. And one more negative to share with you. Ještě jedna negativní věc, kterou s vámi budu sdílet. There are a lot of predators in the virtual world. Ve virtuálním světě jsou i predátoři. Some predators are looking for money. Někteří hledají peníze. Some predators are looking for young people to sexually exploit. A někteří chtějí ty mladé lidi sexuálně zneužít. I used to have a relationship with a policeman who would go online pretending to be a teenage girl. Znal jsem jednoho policistu, který dlouho předstíral na internetu, že je 15letá dívka. His job was to find and arrest internet predators. Jeho prácí bylo najít a zatknout sexuální predátory. And they would send messages back and forth. Oni se s ním dopisovali. And the predator would say, meet me in a certain place. A ten predátor navrhl nějaké setkání. So the predator is expecting a young teenage girl to meet him. A očekával, že tam přijde mladá dívka. The predator was very surprised when several policemen met him instead. A predátor byl velmi překvapen, když ho místo toho se s ním setkalo několik policistů. I would like to say that happened a couple of times and then nobody else did that anymore. Rád bych řekl, že se to stalo párkrát a pak už nikdo nezareagoval. This happens all the time. Ale děje se to pořád. And young teens are very susceptible to these imaginary experiences, relationships. A mladí lidé jsou k těmto virtuálním vztahům velmi zranitelní. Why are they so susceptible? Proč? They need to be known. They want to know other. They need love. They want to give and be loved. They need to connect. Potřebují znát, být poznán, milován a spojení. And predators play on these basic needs. A predátoři zneužívají těch základních potřeb. Well, is everybody feeling pretty happy? Tak jsme všichni spokojení a šťastní. Maybe we need to stand up before we go a little further. Stretch a little bit. This is hard stuff. Tohle je náročné. Musíme se trošku protáhnout. All right, shall we return? This is very alarming. Tohle je velmi vážné. Our teenagers really do have different challenges than any human beings have ever had. Naši náctiletí potkávají se s jinými výzvami než kdykoliv v historii.
The research is showing that even brains are forming different than generations before them. Dokonce podle výzkumu náš mozek se vytváří jinak než v předchozích generacích. But what has not changed is our need to know and be known, love and be loved, connect. Ale co se nezměnilo, je naše potřeba znát a být poznán, milovat a být milován a spojení. And the teens need to be different than their parents. A teenageři potřebují odlišovat se od svých rodičů. That is the same. To je stejné. And understanding that is going to help us have hope in what we can do as we help our teens grow into adulthood. A když tomu porozumíme, tak můžeme lépe pochopit, co můžeme udělat pro naše teenagery, aby jsme jim pomohli vyrůst. So I'm going to offer you 12 practical suggestions on what you can do to help your teens grow into healthy adults. Takže chtěl bych vám navrhnout 12 rad, co můžeme udělat pro to, aby jsme pomohli našim teenagerům dospět. And the first suggestion is remember your teenager wants a relationship with you. Za prvé, zapamatujte si, že 12letí chtějí s vámi mít vztah. That relationship is very, very important to them. Ten vztah je pro ně velmi důležitý. And I can imagine the parents saying, well, why do they hide that so much? Možná jako rodiče si říkáte, tak proč to tak dobře skrývají? Because they need to be different from us. Protože potřebují se od nás odlišovat. I can tell you in my office, almost everyone says, I wish I was closer to my parents. Skoro každý v mé ordinaci mi říká, přeju si mít blížší vztah se svými rodiči. I wish my parents understood me. Přeju si, aby mé rodiče rozuměli. I wish my parents let me know them more. Přeju si, aby rodiče měli zájem a chtěli mě víc poznat. If you take nothing else from tonight, Když nic jiného si neodnesete, remember that they have the same needs we do. tak si zapamatujte aspoň to, že mají stejné potřeby jako my. And you are extremely important to them. A vy jste pro ně velmi důležití. Because you're so important to them, the second suggestion is we need to have opportunities for them to be different. A protože jste pro ně tak důležití, tak musíte jim taky dát příležitost, aby se mohli od vás odlišovat. When parents recognize small differences, the teenager doesn't go to extreme differences. A když ty rodiče si všímají těch malých rozdílů, tak ti teenageři nepotřebují, aby ty rozdíly byly obrovské, extrémní. Allowing them to have some different clothes that even though I might like them, I won't wear them, lets them have that difference. Když mají nějaké oblečení, které se nám třeba líbí a chtěli bychom ho nosit, tak to nechme, ať je to jejich, ať je to něco, čím se odlišují. Let them have their music. Nechme je poslouchat jejich hudbu. Share with them your music and what you like about your music. Ukažte jim, jakou hudbu vy máte rádi a co se vám na ní líbí. Learn what they like about their music. A zkuste zjistit, co se jim líbí na té hudbě, kterou poslouchají. So in doing this, we're meeting some of these needs. Tím naplňujeme jejich potřeby. And even though teenagers can be very awkward and insecure, I když někdy jsou teenageři takový zvláštní a nejistí, they're learning how to share and receive with another person. Tak se učí sdílet a přijímat s dalším člověkem. For those of us parents that are on social media, we need to be very careful what we post about our children. My jako rodiče, kteří máme sociální sítě, musíme být velmi opatrní s tím, co sdílíme o svých dětech. Do I reveal too much about my teen by posting pictures or telling stories on social media?
Nezdílím toho příliš o svém 12letém potomkovi, když něco sdílím na sociální síti. We recommend that a parent gets permission from the teenager before they put any picture on social media. Možná zkuste nejdřív se zeptat toho teenagera, jestli souhlasí s tím, aby zrovna tenhle obrázek jste umístili na sociální sítě. As one teenager said, I don't really care, but I sure like being asked. Některý teenager mi řekl, asi je mi to jedno, ale jako nebylo by špatný, kdyby se zeptali. Asking shows there's a difference between you and me. To, že se zeptáte, tím ukazujete, že respektujete tu rozdílnost. Number 4. 4. bod. Encourage digital literacy. Podporujte je v tom, aby se vzdělávali v oblasti digitálního bezpečí. Talk to the teen about how social media actually works. Mluvte s nimi o tom, jak skutečně fungují sociální sítě. Young teens often don't understand that only idealistic pictures or stories are being shared. Mladí lidé často nerozlišují nebo neuvědomují si, že jenom ty ideální příběhy a obrázky ti lidé sdílí. Help the teen realize what's real and not real in social media. Pomozte jim rozlišit, co je skutečné a co ne. Help the teen recognize that it is very tempting to compare yourself to others. A zkuste jim vysvětlit, že je to velké pokušení srovnávat se s ostatními. But on social media, we're not comparing to real people, we're comparing to fantasies. Ale na sociálních médiích se neporovnáváme se skutečnými lidmi, ale s fantazií. Help the teen recognize that there is a time limit on social media. Mluvte se svými teenagery o tom, že chce omezit ten čas, který stráví na sociálních sítích. For example, one family I know has 1 hour per day maximum. Jedna rodina, kterou znám, má limit 1 hodinu denně maximálně. So their teenagers can see what's out there, but then they have to put it away. Takže ty jejich teenageři se můžou podívat, co se děje, ale pak to musí odložit. There are some programs that parents can get or apps on the phone that will help with this. Jsou na to programy, aplikace, které vám s tím můžou pomoct. Also, it's important with digital literacy to think what age should a teen get a smartphone. A další věc, nad kterou je dobré se zamyslet, co je dobrý věk, ve kterém by to dítě mělo začít používat chytrý telefon. 30? 30? The research is now suggesting that 16 might be a good age. Podle výzkumu je to až 16 let. But in our culture, that's very late. Most teens have smartphones much younger. A v naší kultuře je to nemožné téměř, protože většina teenagerů má mnohem dříve ten telefon. The research is looking at the psychological development of the teenage mind. A ten výzkum se zaměřoval na to, jak se vytváří přemýšlení těch 12letých. When has the mind developed enough that the teenager can sort out reality from fantasy? Kdy je vlastně ta mysl dostatečně vyspělá na to, aby dokázala odlišit skutečnost od virtuálního světa. We have found that teenagers that start with smartphones very young have a hard time developing that distinction. Teenageři, kteří měli chytré telefony velmi brzy, mají velký problém s tím tyhle dvě věci odlišit. But when they start a little bit later, their mind is more developed and they can sort that out better. Ale když se k tomu dostanou až později, tak jejich mozek už je trošku více vyvinutý a už to dokáže lépe odlišit. Number 5. Číslo 5. Connect physically with your teens. Navažte i fyzické spojení se svými teenagery. Social media does not allow physical connection. To sociální sítě nenabídnou.
Now, physical connection includes eye contact. Fyzický kontakt zahrnuje oční kontakt. I remember with my son, I would say, let me see your eyes. Někdy jsem svému synovi říkal, ukaž mi svoje oči. Mine are over here. Moje jsou tady. And as I requested that more often, it became more common. A když jsem to častěji vyžadovala, tak se to častěji stávalo. Make eye contact with your teenagers. Navažte oční spojení. Let them experience being known by somebody physically in my world in this moment. Dejte jim zažít to, jaké to je, když vás někdo poznává ve fyzickém světě. Affectionate touch is very good. Dotyk. A hug. Obětí. A pat on the back. Poklepání na záda. Watch a movie, lean against each other. Koukat se na film a opřít se o sebe. They will tell you if it's not safe for them. Řeknou vám, když jim to nebude příjemné. Most teenagers are able to say, oh, no, that's too much. Většina teenagerů je schopná vám říct, když už je to moc. And then an hour later, they come back and they lean on you. A pak přijdou za chvíli a opřou se o vás. Don't take it personal. Neberte si to osobně. This is the teenager working out how they inside feel safe. Oni si musí sami v sobě uvědomit, co pro ně je bezpečné. And play with them. Hrajte si s nimi. Tease or make jokes or play games. Pošťuchujte se nebo hrajte hry. Laughing is very physical. Vtipkujte, smějte se, to je fyzická věc. The whole body's involved. Celé tělo je součástí. There is no laughing on social media. Na sociálních sítích není smích. It's words and imagination. Jsou No body. Jsou to slova a představy. Nezahrnuje to tělo. So it might be strange to you to think being physical with my teenager would include laughing. Možná vám to přijde zvláštní, že ten fyzický kontakt zahrnuje smích. But laughing helps us connect our mind and our body together. Ale smích pomáhá propojit naši mysl a naše tělo. Whereas the digital communication splits it apart. Ale digitální technologie to odděluje. Number 6. 6. Build resiliencies. Vytvořte odolnost. What I mean by that is encourage experiences to help the teenager develop confidence. Vytvořte příležitosti, při kterých ten teenager si může budovat sebejistotu. The belief that I have what it takes to succeed. Může si uvědomit, že má všechno, co potřebuje k tomu, aby uspěl. Virtual experiences can be fun and enjoyable, but they cut us off from our own body. Virtuální zkušenost může být zábavná, ale odstřihne nás od našeho vlastního těla. Encourage outdoor activities like hiking and climbing and sports. Povzbuzujte je k tomu, aby dělali něco venku, jako túry nebo horolezectví nebo sport. Video games try to simulate taking risk, but it's not real. Virtuální hry se snaží simulovat ten pocit, kdy riskujete, ale není to doopravdy. When my daughter was learning to drive a car, a friend of hers said the following. Když se moje dcera učila řídit, tak kamarádka jí řekla tohle. Driving a car is just like a video game, except you only get one life. Učit se řídit je jako hrát videohru, až na to, že máte jenom jeden život. So video games teach us false things about risk-taking. Takže videohry nás učí nepravdivé věci o riskování. We need to help our teens learn how to handle risk.
Musíme teenagerům pomoct pracovat s tím rizikem. In doing so, they know themselves so much better, A díky tomu můžou sami sebe mnohem lépe poznat. and they love when their parents sees that in them, that they are known as someone who can handle this. A taky milují ten pocit, když vy jako rodiče vidíte, že to zvládli. So part of this is allow your teen to experience failure. Součástí je taky nechat někdy toho náctiletého neuspět. We need to learn, what do I do when I fail? Musí se taky naučit, co mají udělat, když neuspějou. I was talking to one young man about that, and he said, I hit reset. Jeden známý mi řekl, že prostě zmáčknou reset. But in life, there is no reset button. Ale v životě nemáme tlačítko reset. And he was having a very difficult time with relationships. A pro něho bylo velmi těžké vytvořit si vztahy. Let them learn how to fail and be loved and connect. Naučte je, že mohou selhat a přitom být milováni a být ve spojení. I love you because I love you, not because of what you achieve. Miluju tě, protože tě miluju, ne kvůli tomu, čeho jsi dosáhl. Number 7, 7. encourage open communication. Povzbuzujte otevřenou komunikaci. We could talk all night on this topic. Mohli bychom o tom pak mluvit celý večer, We won't. ale nebudeme. But let me ask you to consider just a couple of things. First, Nechte mě, aby jsme se zamysleli nad pár věcmi. Za prvé, communicate to understand, not just solve a problem. komunikace je o tom pochopit, ne o tom vyřešit problém. I encourage using a phrase like this. Používám takovouhle frázi. What is it like to be you right now? Jaké pro tebe je teď být tebou? Now, my son said it's very strange having a dad that's a psychologist. Můj syn na to říká, je zvláštní mít tatínka psychologa. But I remember the day very clearly when he said, Dad, you always ask me that question, what's it like to be me? Ale pamatuju si, jak mi říkal, tatínku, proč se mě ptáš pořád tuhletu otázku? When he looked at me, he said, Dad, what is it like to be you? Až jsem jednou mě zeptal, tatínku, jaké je to pro tebe být tebou? And inside, I'm doing the happy dance going, yes! A uvnitř jsem tančil radostí. Because in our communication, there's a curiosity. Protože v naší komunikaci by měla být zvědavost. Let your teens know that you're curious about their life. Nechte ty teenagery pocítit, že se zajímáte o ně. You're not wanting to judge them or tell them how they have to be. Nemusíte je soudit a říkat jim, jak by se měli chovat. You're wanting to grow in understanding who they are. Chcete pochopit, kým jsou. Meeting the need that they're different than you. Třeba to, že chtějí být odlišní, než jsem já. So many ways similar and also different. V mnoha věcech podobní a zároveň různí. Be curious. Buďte zvědaví. Explore knowing the other person. Objevujte, když poznáváte dalšího člověka. And when they're curious about you, share. A když oni budou zvědaví, kým jste vy, tak sdílejte se s nimi. Because they are curious about you. Oni jsou zvědaví, kým jste vy. You are a great mystery to them many times. Pro ně jste často velké tajemství, velká záhada. Number 8. Za 8. Model healthy relationships to your children. Staňte se vzorem zdravých vztahů pro své děti. So many teens say this is what their parents look like. Někteří teenageři si myslí, že tohle je ten způsob, jak vypadají jejich rodiče. There's an artist who took pictures of people he just saw in the community and then
digitally, he took out the phone. Jeden umělec udělal takové fotky lidí, jak koukají do mobilu a pak digitálně odstranil ty telefony. So the pictures look like this. Takže ty obrázky vypadaly nějak takhle. And there would be two people, but instead of facing each other, they would be each like this. Nebo dva lidé, kteří místo, aby se koukali na sebe, tak se koukají do těch virtuálních telefonů. When you take the phone out of the picture, it looks bizarre. Když se ten telefon z toho obrázku odstraní, tak to vypadá velmi divně. As parents, as grandparents, we need to show how to do relationships. Jako rodiče nebo prarodiče potřebujeme jim ukazovat, jak mají vztahy vypadat. One suggestion that I offer families is have several hours a night that is no phones. Někdy navrhuji rodinám mít několik hodin, kdy nepoužíváte žádné telefony. So when they walk into the house, they put the phone in a basket and they go to the rest of the house. Takže mají někde za vstupem do domu košík a tam odloží ten telefon a pak jdou dovnitř. With many of the families, I found it's harder for the parents than the teenagers. A často se setkávám s tím, že to je těžší pro rodiče než pro děti. What if? Co když? Learning how a parent set it aside face to face in relationships. A když se naučí, že rodič ten telefon odloží a dívá se tváří v tvář. When you are together with friends, make an agreement that we will put our phones away while we're together. Když se setkáte s přáteli, domluvte se na tom, že odložíte telefony, když jste spolu. Or if we use it to check information, we'll get the information and we'll put it away and we'll make eye contact again. Nebo když potřebuji něco vyhledat, tak ten telefon vytáhnu, podívám se a zase ho schovám a obnovím oční kontakt. Number 9. Za 9. Set boundaries for digital use. A nastavte pravidla, hranice pro digitální technologie. Have daily limits of how much screen time the teen has available. Denní limit, kolik ten teenager může strávit před počítačem nebo před obrazovkou. With my granddaughter, that's the most valuable commodity in her life sometimes. Pro moji vnučku je to někdy ta nejcennější komodita v jejím životě. She'll do anything for a little more screen time. Udělala mi cokoliv, aby se ten čas před obrazovkou prodloužil. That's true for a lot of adults also. To je pravda i pro dospělé. So have limits on how much time for screens. Takže nastavte hranice, kolik času před obrazovkou. There have been some studies doing what they call digital detox. Některé studie popisují něco, čemu se říká digitální detox, where a teenager comes completely detached from their phone. Kdy ten teenager je úplně odtržen od telefonu. They may have a very simple phone to make calls, maybe SMS. Může dostat nějaký jednoduchý telefon, na kterém si může zavolat nebo poslat SMS-ku, But nothing else. ale nic víc. And the research has very strong findings. A ty výsledky toho výzkumu jsou velmi silné. After 6 weeks, Po 6 týdnech school performance improves. se zlepšily jeho výsledky ve škole. Depression and anxiety are less. A deprese a úzkosti poklesly. And they report being less lonely. A mají menší pocit osamění. Now for the first 4 weeks, it's horrible. První 4 týdny jsou hrozné. They are craving the phone. Tak strašně touží po tom telefonu. But it takes about 6 weeks to start to build a new pattern. Ale po 6 týdnech si začnou vytvářet nové zvyky. So sometimes when students are in real trouble, we recommend a digital detox and to go to a phone that only does calls, no smartphone. Takže když někdo má velké problémy, tak doporučujeme, aby se zbavil svého chytrého telefonu
a přišel jenom na nějaký obyčejný telefon. And part of setting these digital boundaries is know your students or your child's games, know their social media. A další věc, která je dobrá poznat, jaké hry hraje ten váš teenager, na jaké sociální sítě chodí. Ask them to describe it to you. Zeptejte se jich, ať vám to popíšou. Show me. Ukaž mi. Remember the curiosity? Pamatujete zvědavost? What do you like about that game? Co se ti na té hře líbí? What is it like for you when you win or when you lose? Jaký to pro tebe je, když vyhraješ nebo když prohraješ? These discussions, knowing and being known, loving, receiving love, connecting, and letting them be different all at the same time. This meets the needs. A to naplňuje tyhle ty potřeby. So number 10, Za 10. focus on meaningful discussions. Zaměřte se na smysluplné diskuze. Many parents are afraid of their teenagers, Mnoho rodičů se bojí teenagerů. and they just don't want to make it worse. Nechtějí to ještě zhoršit. Well, I understand not wanting to make it worse, Tomu rozumím. but let's remember that they have these needs. Ale nezapomeňme, že mají tyhle potřeby. So we're going to be curious about what's important to them and understand it. A je dobré být zvědavý, co je pro ně důležité a snažit se to pochopit. We may recognize some of the things important to them are very immature. Možná nám přijde, že spousta z těch věcí, které jsou pro ně důležité, jsou takové nezralé. But of course, they're young. Samozřejmě, jsou mladí. So we learn what it's like from their vantage point. Takže se na to dívejme z jejich pohledu. Encourage them to be involved in real life activities. Povzbuzujme je k tomu, aby se zapojovali do aktivit ve skutečném životě. Being in a club that is interest, like a chess club or an athletic team, Ať mají kroužky, třeba šachy, where people are face to face with each other, their bodies are present together. nebo jiné zájmy, kde můžou být tváří v tvář fyzicky přítomní. Encourage your teens to meet in person with their friends, rather than each in their isolated room virtually. Zkuste povzbuzovat ty teenagery, aby se mohli spolu potkat fyzicky, místo toho, aby byl každý sám a byl spolu jenom virtuálně. Number 11. 11. Nurture empathy. Povzbuzujte empatii. I would describe empathy as being aware of what it's like to be me as I'm learning what it's like to be you. Empatii bych popsal jako snahu porozumět, jaké to je být mnou, zatímco se snažím pochopit, jaké to je být tebou. In the virtual world, those aren't real people. Ve virtuálním světě nejsou skuteční lidé. We don't think how they feel, we only think how I feel. Nevíme, co pociťují oni, víme jenom, jak se cítíme my sami. In the real world, it is a real person. Ve skutečném světě jsou skuteční lidé. They have their own experience, just like I have my own experience. Oni mají vlastní zkušenosti a já mám vlastní zkušenosti. As the parent gets to know the child and the child gets to know the parent, each becomes more real to each other. Jak se navzájem ti rodiče a děti poznávají, tak je to o to skutečnější. And those are the kind of relationships we want them to have with their friends and their peers. A chceme, aby takové vztahy měli i se svými kamarády a vrstevníky. We don't treat people in a cruel way if they're a real person to us. Nebudeme se k někomu chovat krutě, když je to skutečný člověk. And number 12. A za 12. We're gonna make it. Už se blížíme. Build a culture that recognizes what our real needs are.
Budujme kulturu, která rozumí tomu, co jsou ty skutečné potřeby. As such, I'm sort of summarizing everything we've talked about today. A pojďme trošku shrnout všechno, o čem jsme se bavili. Be intentional about the digital influences with concern about meeting all our needs. Přemýšlejme o tom, co se děje v digitálním světě a přemýšlejme o těch skutečných potřebách. Value person-to-person, face-to-face contact. Važme si toho času, kdy jsme spolu fyzicky přítomní tváří v tvář. When there's interacting online, imagine that that is a real person like me and I am like them. Když s někým jsme online, tak si představme, že je to skutečný člověk, jako já jsem skutečný člověk. As we show curiosity in our children, they will show curiosity back. A když budeme se zajímat o naše děti, oni o nás se taky začnou zajímat. And curiosity is a motivation to have our needs met. A zvědavost je motivace k tomu naplnit naše potřeby. Well, in closing, Na závěr. you're smiling. In closing, there are many, many things we can do to help our teens grow into healthy adults. Je spousta věcí, které můžete udělat, abyste pomohli teenagerům vyrůst dospělého, zdravého jedince. There are very real dangers that we didn't face when we were growing up. Jsou tady rizika, kterým my jsme nemuseli čelit, když jsme vyrůstali. But always remember, their needs are the same as my needs. Ale pamatujte na to, že jejich potřeby jsou stejné jako ty vaše. And I am very important in their life. A jste pro ně velmi důležití. So I'm going to stay curious. Takže budu dál zvědavý. Thank you. We have 3 minutes left. So maybe questions? Can we have 1 or 2 questions? If not, tak jestli nemáte otázky žádné na Dana, tak my teďka ještě plánujeme se přesunout do restaurace na Rybárně, tak kdyby někoho třeba ještě to téma víc zajímalo a chtěli jste víc popovídat, tak se k nám klidně můžete přidat, máme tam rezervaci od 7:30. A jinak Dan a další Američané, kteří jsou tady dneska s náma a byli tady i ve škole, s náma chystají dovolenou s angličtinou, která bude v létě. A je to vlastně příležitost, kdy můžou jak dospěláci, tak teenageři, tak děti se učit angličtinu. Je to vždycky rozdělené na skupiny, takže dospěláci mají svůj program podle úrovně, teenageři mají svůj program, děti zase podle věku. Tak kdyby třeba vás to zajímalo, tak tady máme pozvánky, můžete se pak mrknout. A ještě teďka chystáme takovou novinku, to bude v červnu taková ochutnávka, bude to vlastně víkendový pobyt. Tak kdybyste třeba vás to zajímalo, tak si vemte letáček, můžete se na to mrknout a budeme rádi, když třeba pojedete s námi. In person, not online. Ano, bude to face to face, nebude to online. Můžete budovat vztahy a komunikovat tváří v tvář. Jinak děkuji, že jste přišli. Děkuji. Good job, Mike.